Já bych se trošku vrátil k těm tématům, které tady padly před tou mateřskou školou, a to ohledně financování a hledání těch cest. Já nemám rád takovéto zabředávání do utopických diskuzí a nadávání na ministerstvo školství, byť si o fungování myslím svoje. Já považuji za důležité, aby ti, kteří jsou v našich pozicích vedoucích pracovníků, aby hledali ty cesty, jak vytvořit ten inkluzivní polštář těm učitelům a zpříjemnit nebo umožnit jim v tak nelehké době vůbec to učení, aby bylo efektivní a aby se jim dobře učilo, aby nám brzo nevyhořeli. Takže já bych začal tím, že dám tomu nějakou strukturu, budu se bavit o tom, o nějakých příkladech naší dobré praxe, o tom, co vlastně nám skončilo za financování a možnosti a co nám začalo a jak z toho ven. A potom na konci mám nějaké zásady toho, co by škola měla dodržovat, aby tu inkluzi zvládla. Takže v rychlosti jsem speciální pedagog, zástupce ředitele, vedoucí poradenského pracoviště, asistentů. Celá inkluze na naší škole leží na mě a já deleguju na všechny, kteří mám pod sebou. Jsem konzultant adaptačních koordinátorů NPI. V praxi to znamená to, že se na mě obracejí školy a já s nimi řeším optimalizaci fungování toho školního poradenského pracoviště u nich ve škole a to, jakým způsobem by se to dalo změnit, kam mají zavolat, předávám kontakty. V podstatě takovej supervizor chodu inkluze, dá se říct, že takhle mě využívají, nebo to se vylouplo vlastně z mé pozice NPI. Jsem organizátor, realizátor inkluze. Je potřeba, jak tady padalo, otázky je hrozně těžký. Na každou z těch otázek, které tady padly, odpovědět uniformně, tak, aby to bylo univerzální, ta odpověď. Ke každému případu, ke každému žákovi je potřeba přistupovat individuálně. Mně se strašně líbil příspěvek paní Brožovské, nebo respektive ta otázka na ty cizince, i z jiných zemí než Ukrajina, protože tam taky vidím velký problém, ale ještě větší problém vidím nyní u už 2 roky zanedbaných žáků s jinými speciálními vzdělávacími potřebami a žáků nadaných, takže o tom taky budu chvilku povídat. Jsem zakladatel projektu Montík.cz, ale neříkám to, protože bych si chtěl dělat reklamu, ale máte tam na té stránce generátory didaktických pomůcek, kterými jenom vy znáte z nějaké německé stránky, ale my jsme tam naprogramovali i pomůcku Já mám, kdo má, která jde hrát s celou třídou a bezplatně si tam můžete vytvářet, generovat a stahovat a používat z žáky. Takže to je jenom takový tip na bezplatnou didaktickou pomůcku, která určitě v rámci didaktiky je dobrá. Tak a teďka bych potřeboval připnout na další stránku. Tak. Co minulý rok vzal? Vzal nám jazykové přípravy pro cizince, kteří by ještě podporu potřebovali, ti, co už absolvovali jazykové přípravy, tak se nám to neprodloužilo, nebo není dostatek financí na to, aby ji absolvovali znova. Doučování z Národního programu obnovy. Tohle doučování se nám osvědčilo velmi mrzí mě, že to skončilo, nebo já jsem čekal, že se to nějakým způsobem omezí, protože mi jasný, že to bylo nákladné, ale úplně to zrušit je velká škoda, protože to byla velká část naší podpory i žáků z OMJ. Vzal nám jistotu ukrajinských asistentů ve chvíli, kdy nemáme 31. srpna informace o financování a o rozsahu, tak těžko si školy, hlavně třeba menší školy, my máme 730 žáků, tak my si to můžeme dovolit, ale menší školy si nedokážu představit, že bych byl takový střelec, že je nechám zaměstnaný bez jistoty toho financování. Takže jistota ukrajinských asistentů nebyla, takže se bojím, že někteří je nezaměstnali jenom proto, aby měli klid a nemuseli řešit to financování.
a potom nám minulý rok vzal naivní představu brzkého konce války na Ukrajině, protože víme, že se s tím budeme muset nějakým způsobem popasovat a vlastně se nám z toho stala běžná věc, že máme žáky z OMJ, což pro spoustu škol, včetně nás, dřív bylo nemyslitelné. A s čím jsme se potýkali v minulém roce? Vysoká heterogenita třídy, to je to, o čem jsme mluvili. Máme třídy, kde máme 30 žáků, máme tam Ukrajince, máme tam žáky z PAS, máme žáky z jiných národností a pokud jim nedáme ten polštář těm učitelům, inkluzivní ve smyslu jazykových příprav a další podpory asistentů, druhých pedagogů a tak, na co vlastně ta třída má nějakým způsobem nárok nebo je potřeba k tomu, aby se tam vůbec dalo učit, tak to vůbec nemůže fungovat. Myslím si, že u nás na škole za mnou chodí učitelé, řešíme individuálně složení tříd a optimalizujeme to jednu třídu vedle druhé tak, aby to šlo. Přetížení systému podpory vidím za poslední rok, že, nebo za poslední dva roky, že ty objednávací doby, které byly dlouhé, a teďka pozor, mluvím za Jižní Moravu, za Brno, jo, je možná jiná zkušenost v různých věcech, o kterých budu mluvit v jiných částech republiky, já mluvím za Brno. Ale ty objednávací doby si myslím, že jsou problém všude. Takže objednávací doby PPP, SPC, klinici, který nám vyšetřují třeba intelekt a potřebujeme to právě pro podložení pro SPC. Doba vyšetření takového žáka, který má ještě jiný problém než třeba SPU, se u nás v Brně běžně protahuje na rok, jo, což je strašně dlouhá doba. Neochota doporučovat personální podporu. Nechci být škarohlíd, myslím si, že důvěra ve školy a v jejich diagnostiku je malá. Myslím si, že by nemělo být tolik pření s poradnami o naše potřeby, protože si myslím, že ty školy dokážou dobře vyhodnotit, za jakých okolností se dá učit a nelze to stanovovat podle diagnostiky jednoho žáka. Kde jsem já nalezl chyby v systému? Asistent pedagoga dle nějakých zásad nelze napsat žákům s nedostatečnou znalostí jazyka. S tím souvisí to, že nedokážeme objektivně v poradnách vyšetřit intelekt. Možná pracovnice poraden by mě asi se mnou nesouhlasili, ale já si nemyslím, že je to objektivní neverbální test inteligence. Vždycky tam to jde nějakým způsobem neovlivnit, ale není to podle mě úplně přesné. A tím pádem žák z OMJ, který má nižší intelekt, není vyšetřitelný s jistotou a ohledně pásma jeho inteligence. Takže s tím potom souvisí to, že ve chvíli, kdy žák, u kterého já mám pocit nebo pocit hraniční s jistotou, že má snížený intelekt, vyjde jako hraniční, tak je naprosto nepoužitelný jeho úroveň v první třídě na úrovni třeba čtyřletého děcka a asistenta nedostanu. Takže v první třídě se učitel první třídy musí potýkat s takovýmto žákem. Ano, chodí do jazykové přípravy, protože v první třídě, ale pokud je to jazyková příprava, jak jsem psal v chatu, kde máme 10 cizinců z různých koutů světa, tak se můžeme bavit o té efektivitě té jazykové přípravy. A potom jsem ještě narazil na jeden problém, že na žáky s psychickými potížemi, pokud ten jejich problém není na neurologickém základu, to znamená, není třeba způsoben nějakým onemocněním nebo něčím, tak ho nechcou vzít do SPCčka a vlastně se k němu přistupuje jako k žákovi s poruchama chování, což z mýho pohledu je nedostatečný, protože máme třeba žákyni, u které
opravdu její psychický stav ovlivňuje její výstupy, takže potom narážíme na problém v tom, že PPP nedoporučují třeba druhého pedagoga. Tak, ale jdeme k tomu pozitivnějšímu. Co nám dal ten minulý rok? Diagnostické schopnosti. Myslím si, že na spoustě školách vypilovali systém diagnostických depistážní činnosti žáků nadaných. Myslím si, že diagnostické schopnosti na spoustě škol, hlavně třeba pro žáky z OMJ, se posunuli, protože je to nezbytné. Prohloubení spolupráce s Centrem pro cizince metou, střední článek, to jsou všechno instituce nebo organizace, které dřív jsme nepotřebovali tolik. Teďka si myslím, že ta spolupráce je velice úzká. Dala nám umělou inteligenci, ale to je téma na jiný webinář. A dal nám, nebo pokračujeme v šablonách, operačním programu Jana Amose Komenského, kde využíváme těch inovativních aktivit do vybavení didaktických pomůcek a různé personální možnosti, co nám šablony umožňují pro podporu právě nejen žáků z OMJ. Teď tady mám slide typy, co nám funguje. A konkrétní příklady. Důležitá pro nás je PR školy a vůbec jako informovanost jak žáků, tak učitelů a rodičů. Děláme různé newslettery pro, já tam potom mám příklad pro rodiče, pro žáky. Jsou to newslettery o aktuální problematice, která nějakým způsobem je v nějakých směrnicích nebo v řádech, ale my z toho uděláme jednoduchý výňatek, graficky příjemný, já možná radši rovnou to ukážu, takhle vypadá newsletter, kde jsme řešili s učiteli přistupování, metodické přistupování k pozdním příchodům. Takovéto sdělení je pro spoustu žáků, učitelů příjemnější, než je odkazovat na dokument. Brožury různé, výtažky ze školních řádů, graficky znázorněné, tak, aby tomu rozuměli a nemuseli pročítat celý školní řád. Kafička s odborníkem se nám osvědčily. To jsou takové sedánky pro 10 až 20 učitelů, asistentů, pedagogických pracovníků. Prostě já vždycky pozvu nějakého odborníka na téma, které nás zajímá, a neformálně si v hodině a půl o tom tématu povídáme, je to jednou za měsíc, někdy dvakrát za měsíc. Je o to velký zájem, osvědčilo se nám to víc než nějaké školení, kde je to takové frontální, tady je to takové hodně interaktivní. Učitelé se můžou, vlastně je to takový supervizní setkání, učitelé se tam ztotožní, mohou se zeptat na to, co je zrovna pálí. Správná diagnostika, ta se nám samozřejmě osvědčila, taky je důležitý vědět, jak zdiagnostikovat žáka, speciálně pedagogická diagnostika i žáku z OMJ. Na začátku, když žák z OMJ přijde do školy, je potřeba s ním udělat dotazník, čemu rozumí. My si píšeme i, jak se dorozumívají jeho zákonní zástupci. Všechno to dáváme do hromadné tabulky, aby zejména na druhém stupni věděli učitelé o žácích, jak s nimi komunikovat, nebo jak komunikovat s rodiči, na jaké úrovni jsou. A je to pro nás i takový způsob, jak potom moc vyhodnotit po třeba půl roce nebo roce, jestli se někam posunují depistáže, zápisy o žácích, zase i tři zápisy z jednání. To jsou naše interní tabulky. Tady třeba je zásahy tříd, to je naše tabulka, do které píšeme informace o žákovi. Tady třeba je smyšlený žák, samozřejmě Petr Zlobil, který kouřil na záchodě, potom Souborová ho přichytila, potom se to řešilo dál a takhle my zaznamenáváme na naší velké škole informace o těch žácích, aby to bylo transparentní v elektronické podobě, aby si to nesyslili učitele ve svých deníčcích a aby každý věděl,
co se u jakého žáka děje a vlastně tím, že se to tam zanechává několik let, než se to zarchivuje, tak i učitel, který třeba přijde do té třídy nový, tak vidí, co se u toho žáka řešilo dřív. Dá se to využít i na potřeby ukrajinských žáků nebo žáků z OMJ, takhle vypadá přímo nějaká diagnostická tabulka, kterou mi vypisují asistenti. Tady se dá krásně hodinu po hodině jednak barevně znázornit a jednak potom se to dá vpravo rozepsat do poznámek, co vlastně nefungovalo. Takovýto nástroj používám u žáků se speciálními vzdělávacími potřebami, u autistů, u žáků s OMJ, aby jsme se dokázali podívat, jestli třeba typicky tady u toho žáka je vidět, že v prvních hodinách má problémy s pozorností, že je třeba potřeba to nějakým způsobem řešit, jo? Nebo pokud by ve výuce nespolupracoval a měl třeba červenou barvu jenom u matik, tak vím, že je nějaký problém třeba s učitelem matematiky. Ale ti asistenti to ještě vpravo, to já jsem vymazal, vpravo rozepisují, co konkrétně bylo špatně v té hodině. Taky zajímavý diagnostický nástroj. Ve chvíli, kdy za mnou někdo přijde, že je potřeba řešit toho a toho žáka v té třídě, tak já se podívám na všechny naše nástroje a zavolám si asistenta a vím přesně, jak postupovat, co tam nastavit. Je potřeba vědět, jak je možný externě zdiagnostikovat problém, protože ne všechno dokážeme diagnostikovat ve škole. PPP, SPC, chápat ten systém těch klinických psychologů nebo středisko výchovné péče, třeba se nám osvědčilo nějaký spolupráce s nějakým psychologem nebo s etopedem z toho centra. Koncepce podpory je důležitá správně nastavit, jakou má kdo úlohu v tom školním poradenském pracovišti a další podpůrní pedagogičtí pracovníci. Znalostí možností financování musí být někdo, kdo se tomu věnuje, na naší škole jsem to já, ale s přesahem do toho financování a podpory personální, aby to nebylo jenom metodický, ale aby dokázal zajistit, třeba teď řešíme dodatečný odklad jednoho prvňáka. Je to velice problematická záležitost, protože člověk narazí na spoustu problémů, třeba nemusí s tím rodič souhlasit, nebo ve chvíli, kdy už toho rodiče přemluvíte, že ano, tak nemáte kapacitu školek a nebo přípravných tříd. Takže toto všechno vykomunikovat, musí být někdo schopný chápat ten systém. A co se mě hodně osvědčilo, je uvádějící asistent. Mám asistenta, který, když přijde nový asistent, nebo když je nějaký problém, nebo asistenti mají svůj kabinet, když jim nefunguje kavovar, tak prostě je tam nějaký asistent, který pomůže, ten asistent má na starosti ukrajinské asistenty, takže komunikace s nimi, rozmístění do tříd, to dělá ten uvádějící asistent, on je u mě speciální pedagog, takže u mě má i částečný úvazek speciálního pedagoga, ale jinak je to asistent, který je takový mezistupeň mezi mnou a asistenty, hodně se osvědčil, zvlášť u uvádění nových asistentů, přece jenom ti asistenti, když mluví se mnou, tak třeba bojí na něco zeptat, uvádějící asistent je skvělý prostředník, je to asistent, který je z jejich rady a vy ho můžete ohodnotit třeba v osobáku nebo za tady tu práci nebo mu dát právě nějaký úvazek malý speciální pedagoga. Systém asistentů na druhém stupni, to je taky nadlouho. Nemáme asistenta do třídy, máme asistenta k učiteli a ten chodí s těmi učiteli do těch hodin, takže třeba mám asistenta, který studuje češtinu, takže asistenta dělá češtináři a je to velká výhoda pro učitele na druhém stupni i pro ty asistenty, kteří si pilují ten předmět, který studují. Samozřejmě za předpokladu, že v tom složitém algoritmu je dodržena ta dotace těch hodin do té asistence v té dané třídě, což mě trošku problém dělá v tom rozvrhu, nicméně jakmile se zařadí asistenti do PH Maxu, tak tenhle systém
bude na všech školách, jsem o tom přesvědčen, protože je efektivní. Už se mně nestává, že by za mnou přišel nějaký učitel, že tam má asistenta, který jenom sedí a kouká. Tak, tady je jenom taková struktura toho našeho, té naší mašinérie. Odpůrné, já jsem koordinátor, mám pod sebou speciálního pedagoga a dalších asi 10 speciálních pedagogů, jako v pozici druhých pedagogů, speciálních pedagogů z inkluze. Pak mám asistenty pedagoga, asi 27, školní poradenské pracoviště, adaptační koordinátory a ta komunikace je provázaná, takhle ta hierarchie. Myslím si, že větší školní poradenské pracoviště asi není. Tady máme graficky, jak to máme rádi, hezky znázorněné, jaké jsou kompetence jednotlivých lidí v tom školním poradenském pracovišti. Prezentace si budete mít k dispozici. Tady máme ty tabulky, to už jsem ukazoval, newsletter taky. A potom asi budete mít k dispozici i e-book, který jsem napsal. Je to spíš pro zástupce ředitele nebo vedoucí školního poradenského pracoviště, kde jsou obecné informace a moje komentáře k tomu, jak to zefektivnit nebo jak to zoptimalizovat. Je to krátká brožurka, není to žádný e-book, je to brožurka spíš. Takže to si klidně pročtěte a kdyby byl nějaký dotaz, tak klidně se na mě obracejte. Já vím, že jsem tady toho zhrnul opravdu hodně. Já jsem chtěl, abyste věděli, v rámci jakých kompetencí nebo v rámci jakých témat se na mě můžete obracet v případě, že budete potřebovat poradit. Klidně to můžeme prokonzultovat. Jsem tomu otevřený.